Talentovaná a odborníky uznávaná zpěvačka, multiinstrumentalistka a autorka hudby i textů Raduza se chystá do Litoměřic. Oblíbená umělkyně, která spolupracovala s kapelami jako Neres, Marcias, Abraxas, Zrní, Jablkoň a mnoha dalšími, byla oceněna Zlatými anděly i Českým slavíkem a její poslední působení se rozšířilo také o tvorbu hudby k filmům. Na její koncert se můžete vypravit do Litoměřického domu kultury ve středu 18. února. Koncert začne v 19.30. We'll be right back.